Kolik vy máte těch 8000 na pažbě? Na pažbě, já nikdy nepočítal jako na pažbě. Jako to, co jsem vylezl, já jsem vlezl jenom na 3 vrcholy, jo. S tím, že jednou to bylo nechtěně, protože fakt to nebylo nechtěně, protože můj parťák onemocnil a to, co jsme tam chtěli dělat prvovýstup, tak, nebo onemocnil, on praskli mu žaludeční vředy, což jako byla celá dobrá sranda, ale potom někdy jindy. Jo, to zní dobře. Tak jako v těch nadmořských veškách to bylo se. A já jsem tam čekal jenom už jako na nosiče, no a už všichni byli v čudu, jako všichni, to znamená lidi byli v čudu a já jsem tam měl čas. A když máte čas, no tak jako buď si můžete vrtat v nose, že jo, nebo prostě ho využijete. Využijete ho nějak racionálně k něčemu. Takže toho vašeho parťáka odvezli, jo? Tak jsem si šlapal normálně klasickou cestou na kopec, až jsem zjistil, že jdu na druhou stranu a tím jsem vlastně vylezl na první kopec, jo. Ale cíl to nebyl. Cíl bylo udělat ten první výstup. Ten mi trval další pak 4 třeba pokusy, než se mi to povedlo. Pak jsem měl x jako výjezdu na kopce na tu největší stěny, třeba na Nanga Parbat, která je nejvyšší stěna vlastně téhle planety. Tam má přes 5 kilometrů, jo, nebo má kolem 5 kilometrů. Takže na ní jsem třeba lezl. No, tak, jo, tak já 8000 kopce beru, jakože to je v té škále nabídek, ano. Prostě ta barevnost chutí. Ale jinak jsou pak jako kopce, kde třeba ještě nikdo nestál. No, to mě zajímá. A ty jsou dobrý. A jak na to přijdete tak, třeba? Že... To je úplně jednoduchý, musím najít prostě seznam, jako přijde jako člověk do knihovny, nebo vyhledá si něco na internetu, teďka ideální je to internet, že daleko rychleji otevírá tu dostupnost, ale někde je to detektivní práce. Zjistit, jestli někdy někdo tam byl, případně kdy a jak vlastně dopadnul. A když zjistím, že třeba tam bylo, já nevím, třeba 5 pokusů a všichni dostali vejprásk, tak proč? A teďka zjistit nějaký ty důvody, aby tam nejel člověk jako na zdárek, teďka něco zkusit, jo, na konec světa. Spíš tam je připravené s nějakou strategií. Ne, naprosto připravené a s jasnou strategií. Tam nemůže být nějaký prostor na improvizaci jenom v momentě, co neumím ovlivnit dopředu. A to je počasí a nějaký momentální třeba kondici té stěny. To znamená, v jakém je sněhovým rozpoložení. Jako jestli tam je nasněženo, nebo je tam... A podívat se ještě potom, jak jako ten, v tu chvíli, jak fouká třeba vítr. Ono to všechny tyhle věci dohromady dělají tu základní informační tok, abych věděl, jestli mám šanci vůbec uspět ten svůj projekt dodělat. A když tak prostě to nějak modifikovat k tomu, abych to byl schopný realizovat. Existují nějaký projekty, který jste nedokončil, nebo jsou no stále neúspěšný? No je hodně? Ale nějaký jsou, jako jsou dva a ještě určitě, než to zapíchnu, tak ještě nějaký budou asi, no. Jako, protože neúspěch je součást nějakého prostoru pro zrání.